Čau! Vítám vás XBeta u našeho let's play, nebo let's failu u hry Minecraft. Hraju s modama. Na mody budete mít odkaz v popisku. Budou tady lagy, tak promiňte. Nebo teď můj počítač je trošku slabý už. A jinak, jestli se ptáte, proč mám takový face nebo ksicht prostě, tak tady mám Heads mod. To je prostě mod na čepky v Minecraftu, nebo na čepice, nevím. Tady si třeba můžeme dát černou, to je moje oblíbená. Tady máme list, tady máme náhodnou, mám dát náhodnou prostě. Tady máme oblíbené kategorie. Tady máme ještě personalist, to nevím, co to je. Tak. Tohle je, nevím. Dan. Takže trošku mi to tady oživá. Tak. Takže už jsem to chvilku hrál. Počkat. Jo, mám to tady. To nám začíná noc, že by. Nevím. No, tady dám tohle. Dám si to na normál. Takže my se můžeme vrtouhat. Jo. Nechtěl bych tady, nevím, co to tady je. Jo, a mám tady třeba More Dungeons, nebo Better Dungeons, takže jestli tady něco vidíte, prostě nějakou věž, tak to je z modu Better Dungeons. Tady máme králíka nebo zajíčka, to je jedno. Takže můžeme se vrhnout na kácení stromů. Takže já si vykraftím tady crafting table. Dám sticky. Tak. A budete mít odkazy nebo jména těch modů v popisku. Takže já tady nakácím dřevo. Tak. Já to moc nechci kácet. Nechtěl bych tam spadnout. Proč to nehoří, to mě zajímá. Takže já tady tohohle lesa, malýho lesa, nebudu. Zkusím se porozhlédnout někam jinam. A jinak jsem nemocnej. A vidíte, že jsem na ostrově možná. Potom ve třetím nebo ve druhém. Ve druhém se tady zabydlíme, v druhém dílu. A ve třetím někde prostě pojedeme pryč. Jo, já tohle hraju na Peaceful. Jo, tohle hraju na Peaceful. Takže nedivte se, že mi neubírají hungerbary. A já už jdu kácet si stromy. Tak. Tamhle máme poušť, tam se potom půjdu podívat asi. Možná. Tady máme krysu! Chcípni, kryso! Mám to tady na bright, ano. Si posvětím torčkama. Tady stejně potom vezmu. Nějaká čarovnáčky. Teďka jsem tady trošku neviděl. Já ty točky vezmu znovu. Teď nevím, kam má. Jo, tam má. Vzhůru za světlem. Tak.
Máme divočáka, já ho rovnou zabiju. Proč do mě neutočí, tohle je fakt reálný. Padlo nám z toho maso. Jo a tady má mývá. No prostě nevím. Tady vidíte to prase, jak má tady tohle tvář, tuhle čepku, tak to je z toho Hetzmodu, takže ho si zabijem. Tak. Tady máme teďka tu čepku. Máme tady kočky taky. Tak já jdu teďka vyšvakácet to dřevo, protože toho mám docela málo. Za chvilku se bude tady. No ještě nebude. To vykácet i tak. Takže natěžíme si dřevo. Já si kouknu, kolik už natáčíme. Už 6 minut. Je dobrý. Jestli tohle nevidíte full screen, tak sorry, protože nechtěte se mi to dávat na full screen, protože jinak mi to myslím spadne. Tady máme fakt velkýho hada. Kobra. Možná. Mi to připadalo, že tam je prostě dům. Ale není. Jestli slyšíte moc ten kašel, tak fakt se moc omlouvám, fakt moc. Ano, jsme na Totoku. Dungeon. Super. Našli jsme pirátskou loď, to je fakt super. Super čuper. To, jo. No já to jdu vykrást. I když mám to, máme žraloky. I když mám peaceful, tak fakt se omlouvám, ale já to tam jdu prostě vykrást. I když mám peaceful. Nešel bych tam, až budu mít třeba na easy. Ještě jedno dřevo. Tak. Crafting table beru. Bojím se, že ty žralci na mě zaútočí. Že nerad chodím do vody, když tady mám mokrý čersmot. Teď můj nějak potichu. Jo. Já se bojím, že na mě zaútočí. Já nevím, proč se bojím, sakra. No nic, si dělám na dřevo. Takže já tam jdu. Doufám, že nenapal to. Super. Hodnej. Ne. Takže tady vidíme, že mám že když tu máme mokrý čers, tak to prostě tady jsou. Tenhle má hůlku. Doufám, že chcípni. Dělej. Chcípni ty šmejde. Tak. Nějaký healing potion. To je docela leka. Jak střelil. Budou mi nějaký marihuany. Budou pěstovat. Ne, nic to nepěstují, healing potion. Tady má, myslím, že výjezdně. A tady tu čestletnu. Tak, nějaký healing potion z toho padly. Ještě tohle beru domů. Teďka ještě tuhle čestku. Wow, máme tu docela hodně.